Ahoj, pořád ti přijde používání členů v anglických větách jako jeden velký otazník? Tak koukni na tohle video, dám ti několik základních tipů, jak je můžeš lehce používat. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž dva hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se na spaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouza ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej. Těšíme se na tebe. Hi guys, pojďme se podívat na základní členy v angličtině. Základní členy, no prostě na členy v angličtině. Nebudeme si dávat nějaké extrémní výjimky, prostě vememe to od začátku a dáme si tam pár základních typů, tak abyste byli schopni, schopni členy používat v praxi. Ok, tak pojďme se přepnout. Jdeme na to. Tak, co to vůbec české slovo člen je? Pro ty, kdo mě znají už nějakou dobu, tak víte, že to vysvětluju přes tady tohle ten způsob. Člen je součást, takže patříte někam. Jsem člen týmu, jsem člen rodiny, takže jsem jeho součást. Tak v angličtině to bude člen, který bude patřit k podstatnému jménu. Podstatné jméno je nějaká osoba, zvíře, je nějaká osoba, zvíře, nebo věc. Takže třeba učitel je podstatné jméno, pes je podstatné jméno, anebo stůl je podstatné jméno. Super. Takže tady to bude patřit vždycky podstatnému jménu. Angličtina dříve používala, začneme to příběhem, dříve angličtina používala větu, pokud já jsem měl, mám psa, používala I have one dog. Takže dříve jsem tam dávala, když ta věc byla jedna, dávala angličtina one. Jenom to bylo docela dlouhé, takže proto angličtina změnila I have one dog na pouze I have a dog. Takže to e tady tušíme, co znamená, přesně tak z té první věty, one znamená, nebo a znamená one. Takže I have one dog dříve, teďka I have a dog pouze. Já mám jedno jablko. I have one apple. Super, tak a jak bychom převedli, já mám Teďka do moderní angličtiny já mám jablko. OK, tak. I have. A tady, abys to dobře vyslovovala, tak angličtina zavedla, že tam nebude I have a apple, ale bude I have an apple. Hned si řekneme, kdy se použije to n. To n se použije, pokud na začátku podstatného jména, což je tady podstatné jméno je právě to jablko, pojďme si ho zazelenit, krásně zelené jablíčko, I have an apple, pokud podstatné jméno začíná ve výslovnosti, tady je důležité ve výslovnosti, na a, e, i, o, u, tak poté se bude právě předtím psát n a vyslovovat taky n, I have an apple. Tak možná někdo z vás zná, že tohle to jsou samohlásky, Super, tak co je to samohláska? Ještě jednou bychom si řekli, samohláska je něco, co se vyslovuje samotným hlasem. Tady můžete vidět samohláska, takže samo samotným hlasem. OK, tak doufám, doufám, že jsem to dobře zaznačil. Takže samotným hlasem. Pouze nastavíte pusinku a poslete nějakou hlásku skrz, takže nastavíte A, E, I, O, U. A s pusou nic neděláte v průběhu toho, proto je to samohláska, samotný hlas. Potom existují ještě souhlásky, to jsou zjednodušeně řečeno všechno ostatní. Tady třeba B, F, K, R, no prostě všechny ostatní věci. Z. Říká z tomu souhlásky, protože současně s hlasem vy potřebujete něco udělat pusou anebo jazykem. Takže třeba B, B, nebo také K, k. Prostě musíte něco udělat. Zkuste si říct třeba k, aniž byste nepohli tím jazykem. No, ani to zkoušet nebudu. OK, takže proto samohláska a souhláska. Velmi dobře si to pamatuje. Doporučuji tady tenhle ten princip vysvětlit třeba i dětem nebo kamarádovi, když je potřeba, protože si podle toho zapamatuje souhláska, samohláska mnohem jednodušeji. Tak super, pojďme dále. Jdeme navázat na to, co jsme teďka měli. Tak, takže pokud o něčem se používá tehdy, pokud hovořím o něčem poprvé. Takže když mi budete chtít říci, že mám auto, tak řeknete super, I have a car. Takže mám jedno auto, nebo mám auto, I have a car. My to Čeště nepoužíváme, ale angličtina ho pro jednotné číslo používá. Když teda použijete já mám auta, tak bude tam a nebo ne. I have cars, nebo I have a cars. Super, tam nebude, protože já mám jedno auta, už nedává smysl. Very good. Tak, tohle to můžete někdy slíchat jako neurčitý člen. Člen už víme, že je to nějaká součást toho podstatného jména, ale proč neurčitý? Neurčitý proto, neurčitý znamená nekonkrétní. V jakém smyslu nekonkrétní? Ve smyslu, že vy víte, že to je vaše konkrétní auto, I have a car, ale důležité je, že já nevím, o jaké auto se jedná. Takže vy musíte se používat tehdy, když o něčem hovoříte poprvé a říká se tomu neurčitý člen, protože nemáte ještě společnou konkrétní věc. Tak proto neurčitý člen používáme, když se to říká poprvé. Super, tak pojďme se podívat na další člen. Další člen v angličtině je the. Tak ještě se přepnu, aby jsme viděli. Dobře. Tak další člen v je The. The už ovšem v češtině máme. Překládá se jako ten, ta nebo to. Věta. Já mám auto. To už jsme si říkali před chvilkou. I have a car. Very nice. Tak to auto je černé. The car is black. To The nám tady značí, že je to nějaké konkrétní auto. To auto je černé. No a jaké auto je černé? Správně, to, které já mám. Takže d se používá, pokud jste o něčem už hovořili předtím. Příklad další věty. Pepík má stůl. Pepík has, když je jeden, tak Pepík has a table. Skvělý. Tak ten stůl je hnědý. The table is brown. Takže používáme tehdy, pokud už jsme o té věci hovořili. Jak to bude vypadat v množném čísle? Jak se řekne já mám psy? To jsme si taky před chvilkou říkali. I have dogs. Skvěle. A jak bychom řekli, ti psy jsou černí. Můžu tam dát to d nebo ne? Bude to dogs are black nebo the dogs are black? Tady to funguje úplně stejně jako česky. Takže Ti psi jsou černí, the dogs are black, bude to tam taky, protože jací psi, no ty, které máme. Skvělý. Takže pro množné číslo se to dá přeložit jako ty ženy, ti psy, nebo ta auta. Takže já mám auta, se řekne I have cars, a ta auta jsou rychlá, the cars are fast. Takže můžeme d použít i pro množné číslo, což je naprosto skvělé. Jediná podmínka, už jsme o tom mluvili. Tak, ještě si dáme výslovnost, když náhodou tam bude předtím samohláska. A co je samohláska? Skvělý. A, E, I, O, U. A proč se tomu říká samohláska? Super, protože to vyslovuji samotným hlasem. Tak jo, jak se řekne, já mám jablko. I have an apple. Takže pokud je samohláska, tak se dává před to n. To jsme si říkali před chviličkou. Super. Tak, ovšem, jak bude vypadat, nebo jak se řekne, to jablko je zelené? Bude tam tohle slovo správně, protože už jsme o něm hovořili. Ale jak se bude vyslovovat? Bude se vyslovovat dlouze, takže bude to D apple is green. D apple is green. Takže pokud začíná podstatné jméno na souhlásku, pardon, na samohlásku, skvěle jste mě opravili, na samohlásku, tak předtím nevyslovím d Apple, ale řeknu D Apple. Takže příklady slov, které začínají třeba na A, E, U, když máme letiště, airport, takže letiště, to letiště bude D Airport. Nebo když máme třeba ucho, ear, tak to ucho bude D Ear. Když máme oko, tak je to I a to oko bude D I. Skvělá práce. Takže pozor na to, když máme, vyslovujeme e, tak je to n pro samohlásku a d je pro samohlásku d. Very nice. Tak, pojďme se podívat na nějaké krátké výjimky. Kde ještě můžu použít d, aby jsme, ale nemusel jsem o tom hovořit předtím. Takže d jako výjimka první se používá tehdy, když je to nějaké místo na konci věty. Takže třeba můj pes je pod stolem. My dog is under The table. Takže pokud i když jsem o tom stolu ještě nehovořil, tak stejně já tam můžu dát the, pokud je to místo na konci věty. Nebo já chodím do parku. I go to the park. Super. Takže i když jsem ještě nehovořil o parku, tak stejně já tam před můžu dát the, když je to místo na konci věty. Takže tohle to. Tady to většinou nepřekládám jako to, já chodím do toho parku, ale přikládám to jenom já chodím do parku. A poslední výjimka třeba, nebo nějaký příklad další, ona chodí do kina. She goes to the cinema, i když jsme o tom kině ještě nehovořili. Tak jo, skvělá práce. Tohle je vše, co se týká základních členů. Pokud členy ještě neumíte úplně přesně používat, nic se neděje, určitě ale doporučuju Zkusit na tom zapracovat, zase dát si pár vlastních věd a určitě bych se zatím ne, nehonil do dalších výjimek, ale zkusil se naučit perfektně používat to, co jsme si řekli v tomto videu. Klidně se na ně podívejte ještě jednou a pracujte na své angličtině. Rozhodně stojí. Za to dát členy do své řeči, budete znít velmi přirozeně a budete určitě znít lépe než ostatní, který třeba běžně členy používají. Tak jo. Nic se krásně, see you guys. Next. A ještě jedna věc: pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že jsi pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tahle nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu, děj se hezky, ahoj.